Nazdar paření, vítejte u dalšího videa z továrny Satisfactory. Tady je piv, tady je nádraží. Výborně, nádraží, máme vlak, tam zaparkovaný nákladák a o tom všem to dneska bude. Piv postavil zkušební trať, vyloženě jenom zkušební trať, aby vyzjistil, jakým způsobem se vlak používá, jak se nakládá, jak se vykládá a jak to vlastně všechno pracuje. To udělal teda včera, já jsem se toho neúčastnil, protože jsem byl v poušti, pracoval jsem v poušti, připravoval jsem tam podklady pro továrnu a tam se taky budu vracet, ale ten vlak si chci vyzkoušet. Je to tedy jenom jednokolejka a je jenom jedným směrem, není to uzavřený okruh, takže já nastoupím do vlaku a na tu stanici, kterou by zkušebně vybudoval, musím vycouvat. Tak, naštěstí to zabrzdilo samo. Viděli jste, že to byla šílená jízda a vlak nevykolejil, což je super. Já se podívám, můžeme tady teda přestavět výhybku. To znamená, že když bude někde nějaká výhybka, můžu si zvolit směr, který pojedu. Menu vlaku. Ruční zřízení zaškrtnuto. Tak a upravit jízdní řád. Tady si můžu zadat, kam chci jezdit. A potom to zřejmě pojede samo. A můžu zapnout autopilot. Takže já bych dal továrny. To je tady. A tady si dám... To je složitý. No složitý, je tady toho moc, to teďka se nebudu proklikávat, stejně nebudu nic nakládat, vykládat. Takže v menu potom vlaku jde nám volit, co ten vlak v který stanici má udělat. Já tady ani jednou vystupu a vrátím se zpátky a přesunu se k druhé části, co jsem chtěl ve videu ukázat. Kráva na cestě! Podjeli jsme ji. Tak, vagón mi projel vlakem. Tak, jsme zpět. Byla to rychlovka, byla to jízda. Bylo to super. Už se těším na to, až ty vlaků tady bude víc. Jinak jsme zjistili tady jenom vyloženě, když jsme to zkoušeli na place tady, jak se dělají výhybky, takže vezmete kolej a když máte takhle ukončení koleje, tak vlastně na to ukončení můžete přivést dvě další koleje. Jedním a druhým směrem, ale vždycky musí končit v tom ukončení, nemůžete zařadit výhybku jakoby někam doprostřed ty koleje. To je s tím počítat, potom jsme zjistili, že vlak může mít kole i v kříži s tím, že vlastně mu nevadí, on to křížení nevnímá a jede si po té své koleji. Akorát když je výhybka, objeví se má tam vlastně výhybka, vy si můžete přehodit, kterým směrem chcete jet. No a teď přijdu na to druhý, já se teda vrátím, vlak je super, ale to tady nechám pifa, až si to tady montuje a já se vrátím teďka do pouště, kam se mi teda natáhnou taky kolejiště a já to tam připravu, nechci, aby teda vlak jel vyloženě, nebo možná někdy i pojede kousek taky po zemi, ale dělám si tam i
takhle jakože silnici nebo cestu, kde by ten vlak, kterou by měl jet. Tady jinak mám zaparkovaný auto. To jsem včera jsem přijel a srazil jsem se tady s nákladňákem a teda s vlakem. Nebo s nákladňákem jsem se srazil a vozidla vyletěla do vzduchu a můj průzkumník zůstal zaparkovaný takhle v továrně. Nekam ho tam, teď ho nepotřebuji, teď potřebuji nákladňák. Piv ho tam odsud potom vysvobodí. Tak, cesta bude chvilku trvat. A já si asi teda, no výborně, vidíte to? Už zase prostě. A jsem na střeše, aspoň to vidíme, co se stalo, jsem na střeše. Co se taky může stát. Takže teď mám auto na střeše. A to teda vážně nevím, co s tím jako mám dělat. Šup, a jsem zpátky. Takže když se vám něco takového stane, stačí vystoupit a nastoupit. Tak já si ještě slumím zvuky, protože si myslím, že nemám slumení. Když budu teďka mluvit, tak aby mě bylo slyšet. Tak. Potom si zase zvuky přenastavím. Pojedeme daleko, protože do pouště jsem si začal budovat cestu, která se zbíhá v místě ropných věží, nebo u ropných věží, takže na konci ropovodu Družba, nebo spíš na začátku ropovodu Družba. Je to kus, tady už mám tady předkreslenou silnici, ale přestal jsem s tím a vydal jsem se do té pouště. To všechno jsou dodělávky, které samozřejmě nás čekají. I ropovod možná dostane trochu jinou podobu a povede možná trochu jinudy, aby se neval po zemi tady dole pod mostem. Jinak, co se týče nějakých dalších nových poznatků, tak teď mě nenapadá nic úplně zásadního. Kromě toho, co už jste viděli, to, že když se převrátí s autem, ne vždycky to musí být tragédie. A stačí se auta vystoupit a nastoupit. To neplatí pro to auto zapikované tam v těch továrnách. To bohužel tam se nic nedaří a auto budeme muset prostě buď teda rozebrat auto, ale když rozeberete auto, tak vám vlastně vypadne všechno z kufru. A jestliže nemáte dostatek místa v inventáři, tak vám tam zůstane bedna na zemi. A nebo potom další možnost je rozebrat tu továrnu, což Pev říkal, že zřejmě bude provádět, že bude přestavovat, tak tam to auto nechám. Říkám, teď ho nepotřebuju a kdyby byla velká nouze, tak si můžu dalšího průzkumníka vyrobit, to si myslím, že materiál na to bude. Když mi jak napadlo, že jsem sebou nevzal, co jsem ještě chtěl, nějaký rotory, ale to nevadí. Tak a taky jste viděli, že stačilo opravdu málo. Nejel jsem jenom lehce na kámen, který náklad jako rozhodil a vyhodil ho do vzduchu, převrátil ho. Takže při té jízdě člověk musí opatrně, obzvlášť pokud jedete potom takhle někde nad propastí a na mostě, kdybych udělal chybu a špatně odbočil nebo špatně na něco najel, takhle mě to rozhodilo a spadl jsem někam do hlubiny, tak třeba tady v té hlubině, co jsem měl před chvílí, by to byl konec, protože to nemá dno. A tady nevím, tady bych spadnul a možná by se úplně až tak nic hroznou nestalo, ale každopádně by bylo nepříjemný se odsud dostávat potom tam, kam bych potřeboval, jo. Trvalo by to asi dlouho, musel bych si buď stavět framey, udělat si novou silnici, anebo hledat pracně k cestu někudy. Jo, pokud budete pod vodou, další věc, teda, na kterou jsem přišel, když vjedete s vozidlem do hluboké vody, tak ho utopíte a už do ní nebudete moc nastoupit, protože bude vozidlo potopeno v vodě. Pak vám zbývá teda jediná možnost, teda aspoň já o žádné jiné možnosti nevím, a to je vozidlo rozebrat a následně si ho postavit znovu. Tak tady to je sice příkrý stoupání, dlouhý, ale náklad jako dá, už jsem tudy jel. Už jsem si včera zásoboval poušť. Udělal jsem si nějaký kontejnery, do kterých jsem si vyházel zásoby, který potřebuju nebo budu využívat ke stavbě továren. A teď teda v nákladě jako vezu další věci, další zboží.
a vozím to takhle manuálně, nedělám to automaticky, protože se chci tu cestu naučit, pamatovat si, a jelikož jsem hrál pozdě včera, tak už si ji stejně zase nepamatuju. Takže chvilkama budu zase tápat a kdo viděl, jsem to říkal si předešlým videu, kdo viděl moje videa, tak ví, že tápu a zabloudím mě na náměstí, takže tady to je první místo, kde zabloudíme. Asi jsem něco přehlíd. Asi budu muset jít tudy. Tak. Prasa psa mineme. Jinak potom tak je to... Tak. A pardon. Teď si musím vzít telefon. Prčit. Tak, já se omlouvám, měl jsem pracovní telefon, musel jsem to vyřídit. A teď teda v rychlosti zpět do nákladňáku. Opět ta situace, nákladňák se převrátil a už vrčíme dál. A jeli jsme z kopce, takže... Omlouvám se, přerušil jsem to, ale já opravdu nechci nahrávat video 10x a střílet se mi taky nechce, takže hol tam bude chvilku pauza, doufám, že tam Takže to nikomu moc nepohorší. Tak, tady si nejsem jistý, jestli teďka jdu dobře. Ale snad ano. Tak to určitě nejdu dobře. Tohle je divný. A teď jsem uvíz. A teď jsem uvíz asi definitivně. Tak i tohle se může stát. Teď jsem zvědavý, jestli se odsud dostanu. Takže zkusíme vystoupit a podíváme se, co se tady stalo. Posekáme trávu, vezmu si pilu. Tak, asi jsem se možná zasek, doufám jenom v tom stromu. Ještě se podívám na mapu, kde jsem špatně odbočil, sakra, co jsem nechtěl. Špatně. Zavřeme si menu. Jo, takže tady jsem blbě odbočil a aspoň jsme viděli zase, co se může stát, když špatně odbočíte. No, naštěstí to bylo zaseklý jenom o ten strom, takže se dá vysouvat. Což hned udělám. Včera se mi stalo ještě taky, že jsem narazil na nějakou vegetaci, která nešla pokácet. Takže kdybych se zasekl o tenhle druh vegetace, tak jsem měl smůlu. Taky jsem při stavbě té silnice a těch mostů tady zjistil, že jsou to místa, kde prostě v určité výšce už se dál nedostanete. A tím nemyslím výšku, jako že bych byl někde úplně strašně vysoko, ale na úrovni těch skal a stromů, které jsou nad nima.
A přesto jsem se už nemohl dostat dál. Musel jsem snížit vlastně se ten most dolů, abych mohl pokračovat. Tak tady jsem úspěšně minul maják. A teď teda tady si to trochu pamatuju. Tohle je jeskyně. Kudy projedu. Tady jsem někde špatně zase, jo ne, tak tady jsem dobře, akorát, že jsem asi měl jet víc vpravo, protože tady nejsem dobře, tady jsem na moc vysoko, já jsem tamhle měl jet přes brod, už to vidím. I jeden z důvodů, proč potřebuji vystavit silnici. No, vidíte, co stačí malý kopeček, jak to nakle jak rozhodí, jo. Tak, tady je brod, ten přejdu. Musím vystavit silnici pro to, abych nebloudil takhle hloupě. Pořád. A urychlil jsem si to cestování. Kdyby šli stavět nějaký ukazatele, aspoň taky by to nebylo špatný. Protože bych si naházel ukazatele, které by ukazovaly, kde mám a kudy mám je. Ale bohužel ukazatele to nejsou, takže já jsem to potom řešil teda. A to asi uvidíte, až jestli se mi povede dojet do toho místa. Když jsem to řešil tím, že jsem dal na zem nějaký ty framey, na který jsem si postavil zábrany a vyznačil vlastně směr, který se mám vydat. Tak tady to už je jako trochu silnice, ale jenom tady v těch místech, na kopci. Tady jsou zrovna ty výrostky vegetace, kterými nešly po káce. To teda neškodně, je to malý, takže o to se člověk asi nerozhodí. Tak a tady budu sjíždět asi už do pouště. Jo, takže tady soužím do pouště a tady už mám teda vyznačenou cestu pomocí těchto těch ukazatelů. Vlastně kudy je mám minout. Abych se nesplet. A je to pro moji lepší orientaci. Samozřejmě, kdo nemá problém s orientací, tak tohle vůbec nepotřebuje. Ušetří si spoustu času a spoustu materiálu. A kdybych tu jezdil častěji, možná bych taky přestal bloudit, ale spíš bych na to nesázel. Tak jsem tady v kanionu. Teď se zarazil náklad jako včelku. Jo, ještě mi napadlo teďka ohledně těch zvířat. Jsou tady různé teda zvířata, jsou to ty prasopsy, pak jsou to ty plivínci. A jsou tu houby, z kterých, nebo takový, no to nejsou houby, jsou to takový nějaký potvory, které vypadají jako kytka, když se k ním přiblížíte, tak si stoupnou a vypustí jed. A ty fungují i když se k ním přiblíží teda nějaký jiný tvor, takže když jim přijde nějaký prasopes nebo plivač, tak je aktivuje taky. Jo, tady je safari, ale tady jsem zkoušel, jestli ty potvory přeběhnou ten obrubník a přeběhnou, takže to neskoušejte, to je nezastaví.
No a odsud už je to teda k místu, kde by měla stát nová továrna, vystavěná silnice, takže tady bych je zabloudit neměl. A pokud z toho nespadnu, tak bych měl dorazit do cíle v celku v pořádku. No, chtěl bych potom, aby vlak jel po jedné z těch, po jednom z těch pruhů by jel vlak a další pruhy byly využity pro autodopravu. A nevím teda, jestli vlak pojede uprostřed a auta budou jezdit okolo, nebo jestli vlak pojede na kraji a auta budou jezdit vedle v pruzích. Asi bych volil tu druhou možnost, že kolej bude úplně na kraji a autodoprava pojede vlastně vedle koleji. Ono potom i při tom manévrování, zatáčení, tak je lepší, když mám místo i v protisměru, jakoby, protože ten nakladě, když vytáčím, tak držet ho v jednom tom pruhu, který je opravdu u toho nákladňáku natěsno, není úplně ideální, úplně jednoduchý. Tak tady jsem stavěl rovně, pak jsem teda zvolil odbočku. Tak a jsme v cíli. Jsme v poušti, tady v těch místech, to už myslím, že v nějakém videu se ukazoval, tady v těch místech teda by měla stát nová továrna. Nebo nový továrny, nový zpracovatelský centra. Ještě úplně přesně nevím, jakým způsobem to tady pojmu, jak moc to tady rozšířím a provedu. Ale chtěl bych to udělat tak, aby to nevypadalo úplně strašně a abych co nejméně poškozoval teda přírodu, která je tady, protože tady je krásná příroda. Takže bych nerad tu přírodu úplně zdecimoval. No, to byl celý problém, když tady zrovna tady se válí ložiska uhlí. Taky nevím, kam přesně ještě postavím teda nějakou elektrárnu, ale vyhlídl jsem si tady ten kopec, na kterém bych mohl postavit elektrárnu. Tady jsem si udělal tunel. Takže tady na tom kopci, pod kterým je, myslím, že nějaká malá jeskyňka, nebo nějaká sluj, tak tady na tom kopci bych teda vystavil asi elektrárnu. Tak. Jinak tady teda akorát materiál k vytěžení ročnímu. A to je teda všechno. Takže to bylo spíš jen takový malý ukázkový video toho, co se chystá. Zase je to na dlouho, nebude to hned, nebude to určitě během dneška, myslím si, že něco tak velkého nebude ani během zítřka. Uvidíme, jak na tom budeme taky s pifem časově. A tohle jsou ty potvory, jak jsem o nich mluvil. Jo. Kdo neviděl, kdo nezná, tak tyhle ty kytky nejsou kytky, ale jsou to potvory, které, když k ním přijdete, tak vstanou. A když k ním přijdete blízko, tak vypustí jed. Já vám to ukážu. Se rozvělala. A už vypustila jed. Jo, takže na ty pozor. A aktivuje i ostatní potvory, které tu chodí. Takže vám můžou ublížit, i když se jim budete snažit vyhýbat. Tak vás můžou zahnat třeba do úzkých, když se mně se stalo, že jsem byl třeba v jeskyni, kde jich bylo několik. A běhali tam právě plivníci nebo pavouci, už ani nevím, něco tam běhalo, jestli byly nějaký mravenci nebo ty plivníci a tím, že se hejbali, aktivovali tyhle jedové potvory a pro mě potom nebylo úplně jednoduché vyhýbat se útokům, bojovat s těma potvorama a do toho dál pozor, abych se nedostal do té jedové zóny. V té době jsem neměl ani masku sebou, takže nebo jsem ještě neměl možná vůbec. Takže to bylo docela nepříjemné. Tak, takže základna v poušti, chystaná ve výstavbě a až to tady zase pokročíme, tak zase něco s něčím přijdu, něco zase ukážu. Doufám, že mi do toho nebude zase drnče telefon a že na to bude klid a že už teda bude i cesta, abych tady nezmatkoval a nezdržoval tím video.
Takže pro dnešek všechno a mějte se krásně.